kanále. Já se budu řechtat jak čurák, vole. Taky... Skočíme? Leskneme? Jo. Jakže? Takže točíme. Takže čau. To bylo. Ty u tohle hra? To leská. Ne, tak musíme znovu a už normálně logicky čestě. Takže čau. Lidi. Když to nenatočíme. Co a jak to? Přijdeme? No. Takže čau cigáni. Čau cigáni. Co to post? Mě hovna. A vy ti dostali ban vyhoveda. Jsi měl domluvit na ty piče. Takže čau. Čau lidi. Vítáme vás u našeho videa. Tohle bude úvodní vrtetek, ale... Naše úvodní video. Čau. Čau lidi. Vítáme vás u našeho videa. Takže čau lidi. My vás vítáme na tomhle kanále. Jak jsi zabál. Takže čau lidi. My vás vítáme na tomhle kanále. To je... A ty to sereš ty. Já jsem chtěl říct. Teámu Omegy, vole. Teámu. Čau. Vítám nás u tohohle videa. Vítám nás u tohohle videa.